Jsou tatínky. No jo. Doleva, doprava. No se žádný malý miminko podívá. Po mamulince, ne? Tohle se mi připadne ty dětícky tak častý, jak nafoukli. Že mě připadne úplně komu podobně. On bude zítra jiný, viď? Zítra bude jiný a když narostou fousy, tak to bude celý táta, viď? Vloká seš, ale no prosím tě. Takže maminky už, no. Teď se na tebe chodně volá. Bude tě rád, že to máš za sebou dneska ten nejvíc. Vždycky na tebe otevře oči a začne breť. Čau. Nejhorší za sebou odhodný. Čau. Koukáš do objektivu. Zvládneš celou zadní všechno. No, my se ještě máme k maminky. Zavolám tam babičce, že jsi kluk. Babička to by mi nechtěla pousaný, víš? Babička to z toho hotová, až jde tím, že jsi ve 12 už na splítě.